Už jsme vychovávali fakt dost divný věci. A nikdy v životě jsem nevychovával věc, která má mezi očima motorovou pilu. Tak jdem se to vrhnout. Vítejte lidi v další videjka, dneska tady mám další videjku zase z dalšího vychovávání v Robloxu. A dneska tady budeme vychovávat Pochitu, který je v podstatě taková krásná anime postava z jednoho krásného seriálu. To anime se jmenuje Chainsaw Man, to anime jsem kompletně celý viděl, úplně jsem to totálně jakoby projel co nejvíc rychle, protože to bylo tak skvělý, mi se to strašně líbí. No a dneska musíme vychovávat Pochitu, protože pokud teda víte, no a to radši spoilerovat nebudu, no prostě to je jedno, budeme dneska vychovávat Pochitu a dneska jsem celkem to docela zvědavý, co v podstatě v tom simulátoru bude jakoby dít, protože ale vypadá to jako ultimátní anime simulátor, ve kterém prostě vychováváte nějaký anime postavy a podobně. Fakt se mi to začíná celkem líbit a uvidíme, jaký to ve finále lidi bude. Samozřejmě musíme se o něj starat, musíme prostě na něj samozřejmě klikat, taková ta klasika, musí mu dávat na jíst a musíme prostě potom tady kupovat nějaký další jiný věci, aby se prostě třeba o ní staral někdo jiný a já už jenom prostě kasíroval peníze. Taková ta prostě normálka. Takže doufám, že se vám tady to dnešní videjko lidi bude líbit. Pokud jo, určitě hoďte like, když tak se samozřejmě mrkněte na moji merch, máte ještě tak dole popisku videjka, anebo se samozřejmě můžete mrknout i na můj Instagram, který máte ještě tak tady pode mnou. Nicméně, já mu teda teďku musím samozřejmě koupit nějaký to jídlo, protože ne, že ne, už má 25 hangru, takže jsem mu teda teďku tady dal teda najíst, takže doufám, že se půjdeš najíst, kámo. Dobrý, už jde, už je to v pohodě. No a já samozřejmě teďko na něj teda musím neustále teda klikat, jo, musíme zároveň se i teda o něj starat, musím ho hladit, tím, že ho budeme hladit, tak samozřejmě budeme zvyšovat jeho náladu a nesmí to prostě padnout pod 50%, když to padne pod 50%, tak budeme dostávat prostě méně prostě těch peněz, což prostě nechceme, že jo. Když teda koukám, že mu stále je to pod 50%, tak to stále má dává jako jedenkrát peníze, tak je to divný. No to je jedno, dneska prostě budeme vychovávat Pochitu, tak doufám, že prostě se nám to podaří, že nebudou žádný problémy. Kolik máme teďko? $60. Počkej, pojďme se mrknout, jestli můžeme třeba něco nového koupit. OK, počkej, Denji ho můžeme koupit. Beg him for money can be done every 60 seconds. Aha, dobře, týpek prostě, který je z anime, jo, z toho Chainsaw Mana, tak mi tady bude dávat každých 60 sekund peníze. To by se celkem možná mohlo hodit. Takže za $10 jsem ho koupil. Kde on se bude nacházet? Denji, kam se prosím tě tady dostal? Tady je, hele, nazar, kámo, prosím tě, dej mi peníze. Here's your rent. Ano, on mi bude dávat v podstatě jakoby nájemné. Takže cool, to se celkem hodí. Takže každých 60 sekund prostě za ním přijdeme a kámo, dej mi prostě prachy, takhle to budeme řešit. Nicméně já teda Pochitu teda teďko, jak na to koukám, budu muset teda docela dost hladit, protože jak to vidíte sami, tak on má teda teďko přes 45%, no méně jak 45%, takže pohoda. Ale já mu možná za chviličku koupím asi možná i nějaký doukám jako i jídlo, protože ne, že ne, ale už mám zase znova hunger, tak abych to teda když tak měl i do budoucna, počkej, víš ty co? Já mu to koupím, ať to mám teda pořešený. Tak, kdyby tam teda to jídlo, máš to teda předpřipravený a pojďme se mrknout, co bychom mohli koupit dál. Za $50 můžu koupit power drink, který mi dá teda za $1 za kliknutí, počítá z drink, trošku teda nechápu, k čemu to je, ale OK. Dokonce potom můžu koupit teda nějakou teda postýlku pro něj za 100, když teda on se vždycky půjde vyspat. To je celkem docela fajn. Kolik to ale stojí? No, to stojí 100, že jo? Takže já bych teda musel teďko vydělat ještě 100, aby teda samozřejmě on teda potom si měl teda kam lehnout. Tak já jdu teda naklikat tu 100, tak doufám, že se to podaří. Hele, už mám teda 100, tak já jdu teďko momentálně teda koupit teda mu krásně tu postýlku. Kde má teda postel? Kam jsem, tady jsem mu spavnula a nice. Takže já vlastně teďko zase můžu stát vedle něj a jenom prostě teďko budu sbírat peníze, přičemž on bude krásně spát. Takže nádhera. Dokonce tady napravo máme nějaký tab s kontraktama, ale aha, teda bohužel teda nemůžeme udělat vůbec nic. Hele, už mám $130, kámo. Tak počkej, tak já si teďko říkám, nemůžem koupit nějakou další jinou věc, protože za prvé koupíme teda jídlo, to určitě. A co tady máme dalšího? Sakura Toy za 200, the most favorite in Pochita Toy Grants. Oh, takhle. Jo, počkej, já to chápu, tak koukám, počkej, já koupím ten power drink a to mi znamená, že mi to automaticky bude dávat více jak to, více jak $1 za sekundu. Počkej, pojďme to vypít. Mám to dát? Já jsem mu to dal a teďko budu dostávat kolik teda? Ne, furt dostávám stejně, no, tak to je trošku jako divný, ne, že ne, jako. Ne, počkej, dostávám $2 už, ty kráso. Tím, jak jsem mu dal ten drink, tak fakt dostáváme $2 za kliknutí. No to je paráda. Takže díky tomuhle tomu, že jsem mu teda dal drink, což je teda trošičku jako fakt dost divný, tak v podstatě dostáváme teda $2 za kliknutí, což je parádička. A jo, to už bude daleko jednodušší teďko. To mi tak napadá, kámo, Denji, šup, dej mi nějaký zase prachy, $369 teďko máme, tak paráda. Tak v tom případě já si teďko našetřím teda ty 400 a koupíme zase nějaký ten upgrade, tím pádem se teďko dostanu 100 vlastně z tohohle jeho spánku. Počkej, já ho musím ale
pohladit, protože on má zase 10% jenom prostě ty jeho nálady. VTF, TP, totálně naprd tohle. Tady ten náladový systém mě přijde opět totálně naprd, protože sorry, furt se neustále starat jenom o to, jestli tyho má náladu, nemá náladu, to je hrozný. Už mám přes 500, ale kámo, prostě jedu jak svin, takže pojďme koupit teda Sakura Toy, to je za 200, dobře. A potom koukám, že můžu koupit Elgata a to bude, že mi to přidá dalších $5 za kliknutí. Kámo, toho to bude hodně hustý, takže stačí teda jenom 400 a máme to. Takže šup, ty 400 naklikej, kámo, dělej, už to skoro máš, šup. Hunger zatím teda ještě nemá, je to úplně totálně v pohodě, ale už mám 400, takže pojďme rovnou koupit teda ten toho Elgata, pěkně. Kup toho Elgata, ti říkám, dobrý, ale mám koupenýho Elgata, nevím, kde teda se spavnuje, ale kámo, teď dostávám tolik peněz, to je jak skvělý. Jo, počkej, on toho Elgata má na hlavě, bože. Tak to je, kámo, divný, jak to má na hlavě, teda ne, že ne, no, ale dobrý, já mu teda teďko zvýším teda náladu, aby se neřeklo, a hlavně, kámo, já potřebuji jídlo, rychle, počkej, buy jídlo, tak, dobrý, má tam jídlo, může se jít teda, koukám, hned rychle najíst, kámo, ale dělej, ty se vůbec nechodíš najíst, co s tebou je, bože můj, dělej, běž se nažrat. Dobrý, jak jsem to teda pořešil jen tak, nicméně, co můžem koupit dalšího, za 750 je food dispenser a to znamená, že už automaticky se mu budou tam refilovat ty jídla a já se o to už tím pádem nebudu muset vůbec starat a to bude podle mě jako to nejjednodušší, co bych mohl dát. A nebo můžu koupit Kwangsi a mohli bychom teda tím pádem získat dvojnásobný peníze a zároveň získáme přístup k Mission Rooms. Tak já teď nevím, co teda koupíme dřív, no. Nevadí, já se stejně myslím, že za chviličku ty prachy, ty krásy, a to budu mít na oboje, no. Mám na jednu určitě věc teďko taky, takže já ještě teda pokusím se teda teďko našetřit co nejvíc peněz. Počkej, Denji, dej mi prachy! Na, díky moc. No a zkusíme teda nejdřív teda samozřejmě koupit teda nějaký teda ten food dispenser a teda mám od tohoto teda pokoj, jo. Už v podstatě nemusím teda tím pádem se o ně vůbec teda jakoby teďko starat. No a teďko jenom našetřím teda nějakých těch 750 dalších, aby jsme teda mohli jít teda na nějaký ty mise. Tak jo, přes 750 už mám teda taky pořešeno, takže pojďme koupit Kwangsi. Krása. A máme teda první NPCčko. Each NPC in video house has special request for you. OK, každý NPCčko má pro mě speciální requesty, dobře. Tak pojďme teda rovnou zajít teda tady za ní. A něco se zombíkem, dobře. Bring me a zombie heart, OK. Prej mám přinést ty zombícký srdce. Přičkej, tady dokonce i mám počítače, OK. Zajímavý věci, to uděláme asi až potom někdy v budoucnu. Počkej, mě by se celkem zajímalo, jak já teda v podstatě se mám dostat na nějakou teda tu misi, protože zatím tady teda jako nikdy nic teda jako nevidím, že bych se někam teda mohl dostat. Ale vůbec totálně jako nevím. Bez agace se přiznám, že nevím, kam mám teda teďko jít. Nicméně já si teďko naštěstí možná ještě nějaký peníze a možná až potom půjdeme na nějakou misi. Ale počkej, mám přes 1000, můžu koupit něco přes 1000, 1500, Power Grants 4x peníze. Dobrý, to by mohlo být celkem docela zajímavý. A co tady mám nějaký další ještě jiný věcičky, to už kámo za extrémní peníze, ty krása potom. Počkej, někdo mi teďko zvonil na zvonek. Co to sakra bylo? Proč mi tady někdo zvonil? Počkej, pojďme se na to mrknout, otevři. Co to? Co potřebuješ? Za 500? Nějaký skin? No tak jo, tak to koupíme. Nevím, k čemu to je, počkej, skin tap? Takhle možná tady jsme si právě no longer available, když jsme spočítá equip. Ukaž to. Já mám vánočního počitu. Nice, pěkně. Nemusel toho jsem to teda kupovat za Robuxy, prostě na Fera jsem si to koupil takhle normálně. Tak nice. Teda ale přiznám se, nevím, jestli mi ten skin dává nějaký bonusy, ale vypadá to, že by mi to možná nějaký jako bonusy dávalo, že v podstatě mi to dává jako více peněz, no ale nevím, těžko říct. Nicméně budu mít teda teďko teda těch 1500, takže já bych to teda viděl na to, že bychom teda koupili právě teda ten 4x power, takže by to mohlo být fajn. Hele, počkej, power grant 4x money a television, protože co budeš nějaká televize, dobře. Hele, koupíme tohleto, tím pádem teďko bych měl teda o 4x více peněz ještě, jo, tak uvidíme, no. Kámo, já mám teďko brutální peníze, ne, že ne, čož to na to ty peníze, jak z toho lítaj? VTF, kámo, prostě, co to je? Prostě těch peněz, co z něj jde? Jako bez agace, tohle je fakt parádička. Nicméně, pojďme teda samozřejmě sebrat zase od Dejiho nájem, pěkně, už mám zase 4000, kámo. Můžeš mi otevřít ty dveře, bože můj. No, máme to teda pořešené a já jdu teda koupit teda zase asi další upgrade, koupíme teda
dělat televizi, tak doufám, že teda počítá bude zároveň teda občas jako koukat na tu telku, aby mi teda vydělával teda další peníze. Hele, už mám ty krásno 6 tisíc, tak počkej, co bychom mohli za 6 tisíc? Teďko nemůžu koupit nic, ale za 10 se můžeme konečně dostat na balkon. To by mohlo být celkem zajímavý, anebo dokonce, počkej, autoklikr je za 10 tisíc, můžu kobeny koupit. Ty jo. No, tak kámo, to já beru asi kobeny. Bez agrace, koupíme radši kobeny a budeme mít autoklikr, když já bych spíš potřeboval autograbr, že v podstatě jenom jako automaticky, jak na něj klikáte, tak automaticky to sbírá ty peníze. To bych spíš potřeboval. Není tady něco takováhle věcička? No, to je tady až za 350 tisíc, děláš si ze mě srandu? No, tak to je teda docela drahý, teda ne, že ne. A tak aspoň bude mít teda ten autoklikr a automaticky mi to třeba bude jakoby dávat ty peníze. Teoreticky, kdyby to byl ten autoklikr, tak by to teoreticky mi mohlo dávat automaticky jako peníze a nemusel by to být po celém baráku, no uvidíme, hele, tak či tak, kupuju kobeny a ne, dobře, takže ty peníze se furt neustále teda budou takhle tady prostě random spavnovat a já je budu prostě tady furt neustále jako sbírat za ním. Zajímavý. Dobrý, no tak co se dá teda jiného dělat, no? Kámo, mám teďko 12 tisíc, jestli si to třeba vůbec jako teďko nevšimnul a můžeme koupit konečně teda přístup na balkon. Pojďme to koupit. Jsem celkem docela dost zvědavý, co teda na tom balkonu teda jako uvidíme, šma, těch peněz tady, to je šílený. Já už bez legace potřebuji toho týpka. Wow, počkej, to je farma? Zajímavý. Můžeme teda koukám teda pěstovat si své vlastní věci, dokonce tam je i restaurant. Zajímavý. A fishing dock. OK. Takže ten přístup na balkon mi teda spíš zpřístupnil teda místo, že můžu teda konečně jít ven. To není jako balkon, ale že můžeme jít ven. No dobře, no, každý to bere prostě jinak. Nicméně, já si musím koupit samozřejmě tady na začátek teda nějakou tuhletu zbraň, protože předpokládám, že na nás tady za chviličku někdo udělá nějaký nájezd. Takže to, abych to prostě nějak tady teda jako potom pořešil tím, že ho budeme muset zmlátit. Ježiš, ale já počítu nechci mlátit, bože můj, no tak nevadí, no, už jsem mu teda dvakrát fláknu, no co se rád dělat, no. By the way, docela dost by mě lidi zajímalo, viděli jste vůbec anime Chainsaw Man? Pokud jste ho viděli, tak mi to ještě tak napište do komentářů, jo? Mě by to celkem zajímalo, kolik z vás tady kouká na anime. Napište mi to ještě tak do komentářů. Hele, už mám skoro ty kráso 25 tisíc, takže si říkám, jo, už mám přes 25 tisíc, dobře. Říkám si, že bychom mohli koupit nějakou další věc, a to konkrétně tady tohleto, The Wolf of Wall Street Grants Passive Income Baby. Dobře, budeme dostávat jakoby ještě nějaký pasivní příjem. To by mohlo být docela jako dost zajímavý, že už to zkoumání, jak velký pasivní příjem toto. Počkej, cože? Ježíš, zombíci! Ne, počkej, mám teda tady zachránit Miku. Kurňa, jdeme teda pozabíjet lidi zombíky. Vypadni, dělej, zap to. Zabij zombíky, všechny zabij, zabij je tady, dělej, vypadni ti říkám, nebudeš zabíjet moji Miku. Žádný tak, dobře, tak jsem umřel já, no. Tak to se mi teda jako moc nepodařilo. Mám takový blbej dojem, že evidentně asi Miku už nezachráníme, ale teda nechci říkat, nechci, že mám najednou 40, 50 tisíc mám! Co se to tady sakra děje? WTF? Hej, můžete mi vysvětlit, jak to, že mám najednou zničený z 50 tisíc? Kámo, počkej, jako to tak, mám takovýhle pasivní velký příjem? To je mega hust. Dobře, no tak. Zase znova jsem umřel. Kámo, těch peněz tady, co se tu sakra dělá ten pasivní příjem? What? To je skvělý. Nic, mám teda 85 tisíc, takže lidi, pojďme koupit, počkej, až dolů. Tady, dvakrát plus money, OK, dobře, to se možná bude hodit, takže zase další dvojnásobný peníze, předpokládám, to bude cool. Jo, tak to jsem, kámo, mega spokojený, teda jestli budu mít takovýhle peníze, ty kráso. Bude, co je tohleto, to je zase další NPCčko, jasně, tady máme další, to je ten andílek, jasně. Všechno. Ježišmarja, tady je tahle ta power, bože můj, má tady vážně jako sedí na záchodě, hustý, no. Má se ten Denji, dej mi zase další peníze, dej mi zase nájem, kámo, tady prostě jenom mám tak jako tady vegetíš, to je strašný. By the way, už lidi máme zase dalších 70 tisíc, ty kraso, takových peněz, to je šílený. A já můžu teda koupit další věc, což je teda za 150 tisíc a to je zase nějaká hračka. A on teda, že to, že on teda nám dá, že $250 za jedno kliknutí, to už je fakt jako mega hustý. No ale já si spolu furt, říkám, jestli není možná lepší, abych si spíš za těch 350 tisíc koupil právě nějaký ten beam, abychom právě mohli neustále teda jako získávat všechny peníze z toho počity. To si myslím, že možná by bylo daleko lepší. No. Zas mi někdo zvoní tady, tak já se rychle radši sem jako teda jako podívat, kdo teda zase co chce. Chceš za 500 nějaký letky? Jo, proč ne? $500, ty krása, ty mám tak tolik, ty jo. Takových peněz já mám, dobře,
jsem jenom takový LED osvícení, teda jako nevidím ho skoro vůbec teda jako nikde, tak jako úplně celkem jako zbytečná věc, co teda byla, ale dobře, stalo to jenom 500. Kolik to vůbec bylo? $350? Jo, $350, takže během chviličky bychom teda konečně mohli mít nějaký teda ten beam, by the way, venku zase někoho tam šikanou ty zombíci, no já už na něj kašlu, protože stejně to bych na to musel si koupit nějaký lepší věci, já bych to zase nedal. Tak já konečně mám 350 000, tak lidi pojďme koupit beama. A let's go, už se konečně sbírají všechny věci, které, když prostě na něj automaticky kliknete, tak automaticky se to prostě vám dá, přičte na účet, děkuju, nebudu mít tady všude možně bordel a vlastně všechny věci, které, nebo ty peníze, které já neseberu, tak už se mi potom začnou i despavnovat, takže tohle se už taky nestane, díky bohu za to. Takže v podstatě já se teďko můžu věnovat teda daleko více věcem, protože jako už se nemusím věnovat jenom tomu, jestli náhodou prostě nemusím sbírat nějaký peníze, takže můžu se rovnou mrknout teda ven. Zároveň koukám, tady máme teda nějaký food shop, což teda trošičku nechápu, k čemu mi teda samozřejmě bude, ale to potom zjistíme někdy jindy. Drink shop, jasně, tady máme sakra co? Underground? Počkej, to bring me... A co jako chceš, abych ti přinesl? Orb? Dobře. Tak to teda nevím jako jak, ale okej. Okay. Co je tady tohoto ten týpek? Co tady chceš? Evelyn? I bet you're wondering what this building behind me is. Dobře, teď si to nějak googlo, boha. Je to restaurant, jo, takže já teď teda můžu tím pádem teda vařit, jo, což je docela zajímavý, ale nevím, jestli se mi teda chce jako tady udělat burgery, no to je jedno. Tady dokonce ještě mám nějakýho dalšího, ještě jinýho týpka, random item, že získám. Dobře, ale že bych ho koupil, to se taky nic neděje, tak já nevím. To je teda všechno venku, jo, plus minus. Dobře, no, tak čekal jsem, že to teda bude lepší. Dej mi zároveň zase nájem, děkuju. Co můžeme koupit ještě dalšího? Já se schválně teď jdu mrknout za 750 000 je tady Aki, který má dvojnásobný peníze, což by se teda taky hodilo. A pak tady to jsou nějaký zase další jiný vylepšení, který vám prostě jenom zvyšují a zvyšují peníze. Jinak nějak extra, jako nějaký extra velký zajímavé věci tu nejsou. Pak tady teda samozřejmě máte na 100 milionech jako druhý patro, jo, ale to dneska jako asi dělat už nebudem, no. Takže já si myslím, že tady bychom to dneska mohli ukončit. Já jen doufám, že sám líbilo tohle ten další v fozovkách simulátor vychovávání počity. Doufám, že se vám to líbilo a počkej, jak jakože door, mysterious door, neříkej, že to je zase vchod do backrooms, kámo. Jestli to bude vchod do backrooms, tak to rovnou ukonču. Samozřejmě, že jo. Já se na to vykašlu. Toto není možný, kámo. Prostě všude musí být backrooms. To není možný. No nic lidi, pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like. A jo, já doufám v to, že třeba někdy do budoucna se uvidíme do nějakého dalšího pokračování, nebo zase u nějakého jiného takového podobného simulátoru vychovávání zase někoho úplně jiného. Takže asi tak. Uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím se mějte. Čus.